Viděli jste někdy něco podobného? Ani nechci přidávat bomby plyn, až na sebe neupozorňuju. To je jak normálně, když přijíždíte někam na nějakou pláž. Oh. Ajajaj, tamhle nastoupuje kamera, ajajaj. Jak jsem říkal, hlavně na sebe neupozorňovat. A najednou hula hop, máme tady druhý den. Včera jsme skončili s Nivama, jenom podotýkám, že tahle parta kluků s Nivama byla ta hodná parta. A já jsem tak přemýšlel, protože jsem včera od té hodné party kluků s Nivama jel přes šachtu nebo přes další lom, který tady máme. Jsou tady dva velký, ten jeden jsem vám ukazoval v předchozích videích, kde vlastně se nachází pod jezeřím, je to lom ČSA. A teď jsme jezdili kolem lomu Lom, dejme tomu takovej skurvenej. Je to u Bíliny, je to ten lom Bílina, se to přímo jmenuje. No ale tam je ten lom aktivní, to znamená, že tam se dostat dolů bohužel nedá, i přesto, že je to nejníže položené místo v České republice, což je docela zajímavý. Samozřejmě uměle vytvořené lidmo. Tam je to více hlídaný a tam už se dostáváme k jádru věci, tam už to hlídá parta kluků s Nivama, ale ta druhá, ty zlí, že jo? Jasně. Přesně. A právě tím způsobem jsem si řekl, že bychom se tam mohli zajet podívat. Vzali bychom to kolem toho lomu, kolem dokola, zkusili bychom se dostat co nejblíže to půjde. Vzal jsem sebou dron, ať se můžeme i podívat, jak to tam celý domrdali. A než se to celý zatopí, což bude někdy v roce 2035, protože v roce 2030 ten lom má být ukončený. Stejně tak, jako byl před několika lety ukončený ten pod jezeřím. Takže nás zbývá jeden někde tamhle tím směrem. My to tady urychlíme a jdeme na to. Viděli jste někdy něco podobného? My jo, protože vedle toho bydlíme. Krom teda té odporné chemičky jsme teda lom, který nejde vidět, povrchový důl, ale povrchový lom nicméně. Tady za náma je vesnice Mariánský Račice a to je vlastně řešení toho, aby se tam neprášilo. No. Ono to jakoby vůbec nechodí vrchem přes to, ani přes strany, vůbec, oni to takhle vyřešili, my jim moc krát děkujeme a my to zkusíme teď v oběd, podívejte se, jak je to velký. Myslím si, že pan Trump by byl hrdej, ale my to projedeme tady. OK, nebo aspoň to zkusíme. Tady se nám to jenom napouští a přímo vlastně dám, jak vidíte v Ledvicích elektrárnu, tak přesně v té mezeře je ta obrovský lom. Já jsem sebou vzal i drona, abyste viděli toho loma, jelikož včera bylo hezký a viděl jsem, že dneska je poslední den Azuro, tak si ukážeme ještě, jak to tady máme, ty hnusy krásný, při nádherně zabarvené obloze. Teď se vyškrábeme ven a zkusíme to projet teda kolem dokola, protože tamhle vzadu je jedno obrovský rypadlo, který se mám chtěl ukázat. Tohle je šílený, tam mlá v tom, děláš si kozy. To si děláš kozy. Jako byl jsem tady párkrát, ne takhle soukromně výletově, ale tohle to je brutál. Hele, dáme někomu utek pes, tady taky. Dáme taky. Tady všude běhají psy volně. Ale jsme zase o něco blíž. Jedinou nevýhodu to má, že tady to bláto šachetní je to jedno z nejtěžších, to je takový ten odporný jíl. A ono se to brutálně lepí. Máme tudy.
jdete někam na nějakou pláž. Už to chápu. Tak tohle je hodně hustý. Nejedu až na kraj, abys to neutrhlo, a hned vám řeknu jednu story, která přesně odpovídá tomu, co se tady teď je. Jak to hučí brutálně. Je něco kolem mezi 3. a 4. Vyrazil jsem schválně odpoledne, protože by chlapi měli mít asi zhruba do 3, takže by tady neměla být taková aktivita, ale ona tady nikdy není takováhle aktivita z toho důvodu, že právě na šachtě se nikdy moc nedělá. A ty vám něco ukážu, jo, koukej. Nejdu na hranu, protože tohle se může kdykoliv utrhnout. Sleduj, jak je to tady všechno vyhrabaný a my jsme na samotné hraně úplně. Takhle jsem to ještě nikdy neviděl. S touhle mlhou. Jak hladina. Vidíte jenom ty vršky těch obrovských rypadel. Jo, tu story. No to vám takhle, když si jedeme na Raptorek s Maxíkem a ještě s dvouma kámošema, představte si, že jedete takhle dlouhou rovinku, kterou pálíte jako já a vy společně ve videu, a najednou přede mnou jako Max takhle bokem brzdí úplně na poslední chvíli, jak je zastavil. My málem do sebe všichni nahulili a teď vlezu, říkám, co děláš? A on zabrzdil 5 metrů před takovouhle hranou, ale tady ta vejška je nic. Tu vejšku, kterou my jsme měli, tak byla přímo před támhletím, před tou velkou jámou, takže tam bylo třeba nějakých 80-100 metrů vydlabáno a ještě mnohem jednou tak větší propast. A jen tak jsme chtěli zastavit. Jasně, proto tady nikdo říká, nemáte tady co dělat, já vím, ale na zakázané cesty nejlépe jezdí. Když u toho máte ještě to ovoce. No nic, tamhle to rypadlo, velký. A chci jet tamhle z té druhé strany ještě, tam jsou ty obrovský dlouhý rovinky, kde vlastně to je už zasypaný, a tam bych si chtěl ještě zajezdit takhle při západu slunce. Dneska to bude barevný. Ten západ nádherný, mandát plnej teď. Nachytal jsem se. Tady to neprojedu, že jo, to je jasný. Jelikož tady jsou takový zrádný močály, tím, že tady je ta těžká šachta. Hele, tady by to možná šlo někde. Yes. Už se bořím, brutálně se bořím. Tamhle na té straně jsme byli. Tady jim přes 100 metrů teče potok, ale já nevím, jestli se tady pak někde vyškrábu na tu hlavní. Já chci k němu blíž, to je celý. Už je to solidní plátičko. Ale to znamená, že tamhle musí být cesta, ono. Tady to třeba nivou jako přejedou, no, ale... Vyhlí.
nahlížím, odkud by mohli přijet, protože oni tady nejsou a pak tady jsou hned, že jo. Ale je to mega velký, to je až prostě tamhle dozadu vlastně k Teplicím, že jo. Dvě vesnice nebo tři museli obětovat. Přijeli jsme na další cestu a já bych chtěl tamhle nahoru. Ani nechci přidávat bomby plyn, ať na sebe neupozorňuju. Ono tady jde slyšet pak jako všechno. Jelikož i kopce mají ten kezky. Jaj, a tamhle je kamera. Jaj, tamhle nastupuje kamera. Jaj. Potřebuju se dostat spíš okolo. Tady je přímo kamera. Přímo na mě kouká kamera tamhle. Do piči. Tady to je dobrý místo na schovávanou. Dá to tak, aby jsme rovnou vyjeli. Nechám doběhnout větrák. Protože jde těch náhodou, ty vole, a ještě budu fukovat, jo. Jak jsem říkal, hlavně na sebe neupozorňovat. Každý decibely jsou tady zna... srazili málem letadla, ale jen tak tam hodil myšku. Dobrý. To začíná barvit, přátelé, bude to hezky barevný, až budeme na tamhle té druhé straně. Tamhle hnedka to vypadlo, jsme k němu zase o něco blíž. Jedem. Dobrý, tady jsme na jejich cestě, takže bychom když tak měli rychlost. Buďte v klidu u těch počítačů, jo? Ty vole, do píči, tady je taky kamera. Tamhle jedou. Bílej a Amarok. Trošku se svezem, ne? Chci vidět, jak to bude barevný.